Dobrý večer, začíná zabavná soutěžní hra, která má dvě mezihry a dvě hrací kola pro 4 smíšené dvojice a 5 desítek diváků. Začíná 6 stran do klobouku. Už po 24. vás zvu ke sledování zábavné soutěžní hry kolem tohoto světelného klobouku. Dnes večer naše pozvání k této hře přijali Hana Vítová, zasloužilá umělkyně Nelly Gajerová, Inka Zemánková a Jiřina Štěpničková. Spoluhráči našich soutěžících žen budou muži v prvním kole a pochopitelně potom budou jejich soupeři a jsou to tito muži. Standa Procházka, Víta Černý, Bedřich Zelenka a Jaroslav Štercl. Ano, to jsou naši dnešní soutěžící, které tak dobře znáte, jak ze stříbrného plátna, tak i z televizní obrazovky. No a ještě dovolte, abych také představil diváky zde ve studiu číslo 2 na Kavčích horách. Našimi dnešními hosty jsou zaměstnanci výrobního stavebního družstva Instav Praha. Dobrý večer. Diváci i naši soutěžící jsou už připraveni. Můžeme tedy začít. Nejprve však musíme rozosovat první dvě soutěžní dvojice. A protože naše dnešní soutěžící ženy na filmovém plátně nejen hráli, ale občas i zpívali, tak jsme připravili rozhlasování tak trochu neobvyklé. Ve zvukové režii jsou připraveny 4 hudební ukázky a záleží jen na soutěžících mužích, jaké číslo si zvolí, protože tím si vyberou i dnešní soutěžní partnerku. No a já se zeptám třeba Víti Černého na číslo od 1 do 4. 3. Číslo 3. Takže prosíme o ukázku číslo 3. Tak jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Ano, písnička Slunečnice a Inka Zemánková. Dvojice číslo 1. Zateskáme, ano. A Standa Procházka? Já bych prosil 2. Tak tedy ukázka číslo 2. Teď jste možná čekal písničku a čekal jste ji zbytečně, ale vy jste sám určitě poznal, že šlo o melodii z filmu Muzikantská liduška, kde hlavní roli vytvořila vaše dnešní soutěžní partnerka Jiřina Štěpničková. Buďte tak laskaví, pojďte, přijměte pozvání k našemu světelnému klobouku, který je připraven, tak jako ve všech předcházejících pořadech i dnes večer, zastupovat porotu. To znamená hodnotit vaše odpovědi. Pokud se trefíte, tak klobouk bude svítit. Pokud se netrefíte, klobouk bude blikat. Znovu záměrně hovořím o tom, jestli se trefíte či ne, protože naše otázky jsou určeny spíše k hádání než ke znalostem. A teď už tedy, jaké jsou pro vás připraveny otázky prvé části prvého soutěžního kola. Nabídkové lístky máte, můžete číst spolu se mnou. Co je to bubo bubo? Co se skrývá pod výrazem strašní? Co je to bramor? Co vám dá mangold?
co je to klapavka? A poslední šestá otázka, která z obcí je uvedena v seznamu poštovních směrovacích čísel, tedy PSČ. No a to je šestice otázek, z nich si budete střídavě vybírat otázky navzájem, pokládat svým soupeřům. Začínáme zleva. Prosím, první otázku. Tak, co je to? To poslední, no. Dej do poslední. Která? Ano, nahlase ta šestka, jo. Jo, otázka číslo 6. Otázka číslo. Tak co to? Která z obcí je uvedena v seznamu PSČ? Teď dávejte dobrý pozor. Vepřové, Skopové, Telecí. Co z obcí? Ano, to je název obce, ale jen jedna z těchto obcí je uvedena v seznamu PSČ. Ano, já vím. Vepřové, Skopové, Telecí. Telecí. Ano, Telecí. Telecí. Ano, máte pravdu. Ve východních Čechách, poštovní směrovací číslo 569-94. Jsou tam taky koupací lázně, kdy jsme s Vojtou točili muzikou děvčecu z Becky, tak jsme se tam chodili koupat. Takže, tady to byla doslova znalost, prosím otázku. Pojedeme tam spolu na dovolenou. Tak mohli bychom jim dát, mohli bychom jim dát, co je to bubo bubo? No ano, tak. To je rozkošná co je to bubo, otázka, bubo? Co je to bubo bubo? No, co bubo bubo? No, černý, otázka číslo jedna. Žáku černý, co to je bubo bubo? No, žák černý dostává tři možné varianty. Buď to je to přítok Amazonky, nebo tanec na Tahiti, a nebo druh víra velkého. Takže, přítok Amazonky, tanec, anebo druh víra velkého. Bubo, bubo. Poce, já myslím, že je to ten vejr. Co? Já taky. Myslí taky, tak je to ten vejr. Je to druh víra velkého. Je to vejr? Jedna, jedna. Vybíráte otázku. Teď to řekni. Řekni to ty, já jsem. Tak. Kterou otázku? Tu dvojku. Otázka číslo dvě, co se skrývá pod výrazem strašník. Ježiši. No, tak, buď to je to rybník na Třeboňsku, nebo stonožka s dlouhýma nohama, a nebo panák k odhánění ptáků z pole. Strašník. Ne. Co je ta dvojka? Dvojka je stonožka s dlouhýma nohama. Tak já bych řekl. Na tebe, jo? Ano. No ne, tak aby potom... Ne, já poslouchám ráda. Jiřinko, aby to nebylo potom... No. Tak, dvojka. Říkáte stonožka s dlouhýma nohama, máte... No, výborně. Výborně. A otázku vyberete kterou? Je. Tak, kterou? Co je to klapavka? Tak, co je to... Ta pětka, co je to klapavka? Otázka číslo pět. Co je to klapavka? Tak co je to klapavka? Buď plas, nebo vodní hamr, a nebo hostinec uslaného. Klapavka. Ještě zajímalo, co je to vodní hamr, abych ho taky přišel. Já myslím, že je to plas. Plas, vodní hamr, hostinec uslaného. Tak co jste si říkali? Myslím, že to je nějaký plas, který klape. Souhlasíte? Souhlasím. Plas, ano. Já jen prozradím, že je to druh želvy skrytohrdlé, která žije v Severní Americe. Stav je vyrovnaný 2-2 a přichází pátá, poslední otázka. Vybíráte tak, tuto otázku. Zase já, tak jednou vyberte něco. Já ne, mě do toho nebude. Počkej. Já jsem tlustý, ale nejsem chytrej. Tak. Tak už se mi to nemám. Zbývá nám tam otázka bramor, zbývá nám, co vám dá mangold. A to je vše. Tyto dvě otázky. Tak buď to, co je otázka číslo 3 nebo 4. Kterou? Tenhle ten bramor. Co je to bramor? Otázka číslo 3. Může to být druh bílého mramoru. Bramor. Může to být krajový výraz pro brambory. Bramor. A může to být brousek na kosy a srpy. Bramor. Co je? Moment. První? Druh bílého mramoru. Krajový výraz pro brambory, brousek na kosy a srpy. Jo, myslíš? Tak. No tak. Já už se bojím. Tak co? Odpověste. Ta třetí, co je třetí? Brousek na kosy a srpy. Třetí, trojka. Ano, správně.
Děkuji vám. Můžeme se rádi vypět. Podívej rád. Pardon, já jsem vám to chtěla. Tak a vybereme si zbývající dvě soutěžní dvojice. Bedřich Zelenka si volí číslo. Teď už ani nevím sám, jaká čísla tam ještě zbývají. Čtyřka a jednička. Čtyřka a jednička. Bedřich Zelenka si pamatuje lépe než já. Já tak ze školy. Tak čtyřko. Takže ukázka číslo 4. Život je plničký nadějí. Je to jen ulička snů. Snad naše srdce se zahřejí. Ano, písnička Život je plničký nadějí a Hana Vítová. No a ujel slova Štercla, už je to více než jasné, přesto si poslechneme melodii. Hello, Harry, well, hello, Louis, tak jsem zde, hle, já se vrátila a vím. Ano, hello, Dali, zasloužila umělkyně Nelly Gajerová. Buďte tak laskaví, posaďte se také k našemu světelnému kloboučku, který už teď čeká na další šestici. Ty jsi tam a ty jsi tady. Já. Ano, vezmi. Prosím. Počkej mě, pojď. Já tam mám brýle, nekoukej mi se. Tak, mladí přestaří na svá místa. A podíváme se na šestici otázek v druhé části prvního soutěžního kola. Je, poslouchej dobře. Tak se soustřeďte. Otázky jsou tyto. Co je to kaložrout? Čemu se říká balast? Co je to rebab? Dále se vás tážeme, zda může být slunečnice masožravá. Co je to prachanda? Je. A která z obcí není uvedena v seznamu PSČ? Aha. Tak. To je tak šest otázek, opět začínáme zleva. Tak já bych dala tuhle tu, která z obcí není uvedena. Která není uvedena. Jsme od pošty. Tak dávejte dobrý pozor. Ano. Pitín, pivín, platín. Pitín, pivín, platín. Která z těchto tří obcí není uvedena v seznamu? Pivín, pitín a? Platín. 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 Pivo platím. Takže pitín, tak říkej. Pivín. No počkej, no ty mě necháš, bys mě ohonila. Pivín, pitín. Tyhle, co jsi zbrousil. Pivín, plití, herga. Pivín, pitín a platín. Pitín to není. Platín. Která z těchto obcí není uvedena v seznamu? Já bych řekla. Dvě z těchto obcí tam uvedeny jsou. Platín. Platín není uvedena. No. Ano. No. Ano. Výborně. Pivín je na jižní Moravě a pivín je na Moravě severní. No a vybíráte otázku. To jsou jediný čísla, s kterýma se bavím jako důchodce. Tak co jim dáme? No. Co to je, co bys si řekl tomu kaložroutu? To se mi líbí. Ty jim kaložrouta. Jo? Tak co je to kaložrout? Jednička. Tak co to je? Buď to je to ryba žijící mezi přední Indií a Tahiti. Kaložrout. Nebo hovorově chemický odkalovač. Kaložrout. A nebo obrozenecký výraz pro hyenu. Buditelský. Co je to kaložrout? No ono se tak vypadá na toho spěšnoveda z FL věka, že jo, ty výrazy. Kaložrout. No. No já to nechám. Čečko je toho na tu dvojku? Jo. Hovorově chemický odkalovač, to je dvojka. Trojka je obrozenský výraz pro hyenu, jednička ryba žijící mezi přední Indií a Tahiti. Ale vy se teď musíte rozhodnout, která tak, se tak varianta. Tak spíš pro tu hyenu bych. Říkáte. Hyena! Není. Je to ryba žijící mezi přední Indií a Tahiti. Tady je druhý míček. Nic se neděje pořád, máte ještě šanci, vybíráte otázku. A teď nám je, SOS volám. Co je to rebab? Tak co je to rebab? Otázka číslo 3. Rebab.
Rebarbora, ne? Počkej. Já vám nabídnu tři možnosti, jestli dovolíte. První možnost. Nejstarší smyčcový nástroj arabského původu. Druhá možnost. Bulharské národní jídlo z mletého masa. Třetí možnost. Alkoholický nápoj vyráběný po domácku z rebarbory. Rebab. Která z těchto tří možností? Jak ještě, mohl bych prosím ještě jednou. Ano, nejstarší smyčcový nástroj arabského původu. No. To první. Druhé, bulharské národní jídlo. Třetí, alkoholický nápoj. Jednička. Ano. Je to zvukující nejstarší smyčcový nástroj arabského původu. Vám blahopřeji, vám děkuji. Můžete se posadit. Máme za sebou první část naší zábavné soutěžní hry. No, je tu první mezihra. Pardon, já jsem v drátu. Pozor, pomohu. Jo, děkuju. Prosím. A je tu první mezihra pro diváky zde ve studiu. Jak víte, tak vždycky před tou mezihrou přichází na řadu písnička. Pochopitelně písničku máme pro vás připravenu dnes večer také. Dokonce jsou to písničky dvě. Ale jen ta jedna se stavuje k té první mezihře. Písnička má název Všední vzpomínka a zpívá ji Standa Procházka. Do dětských dnů vracím se častokrát. Čas krásných snů prožil z nás každý rád, když nad postýlkou stáli táta s maminkou. Chvíle, kdy jsme si hráli, jsou jen vzpomínkou. Jak ten čas letí, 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 už je nám 16 pryč. Ještě včera jsme byli děti a dnes hledáme k mládí klíč. Je to však marné, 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 šediny přibývají. Nenajdeš kouzelný proutek, který ti mládí vrátí. To se dřív ve vodě k mládí klíč. Je to však marné, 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 šediny přibývají. Nenajdeš kouzelný proutek, který ti mládí vrátí. To se dřív ve vodě kámen obrátí. Tak to byl Valčík Všední vzpomínka, který jsme slyšeli v podání Standy Procházky. Teď už si posaďte své slamáčky na hlavu a dávejte dobrý pozor. Já vám prozradím, že Standa Procházka nebyl jen interpretem, ale i jedním z autorů této písničky. A teď vaším úkolem je říci, zda hudby či textu. Tak tedy dávejte dobrý pozor. Kdo se domníváte, že byl autorem hudby, nechte na hlavě. Kdo si myslíte, že byl autorem textu, smekněte. Prosím, odpovězte teď. Tak to odpovídají ženy, tak to muži. No a jaká je odpověď správná?
Správně hádali ti, kdo smekli. Nechte na hlavě, vy, co jste měli. Nechte na hlavě. Naše asistentky vám slamáčky seberou. Přesto vás mohu potěšit alespoň tím, že jste nehádali tak úplně špatně, protože Standa Procházka se spolu podílel na hudbě také. Ale my jsme chtěli vědět, co dělal sám, a to byla textařina, takže správně hádali ti, kdo smekli, zatím si nechte slamáčky připraveny. Budete ještě pokračovat, ale nejprve nás čeká semifinále, které je vyhrazeno těm, kteří v dosavadním průběhu hry získali 3 míčky. Vlevo se posadí ženy, vpravo se posadí muži. Ano. Máš tu brejle. Tak. Já je podám, jestli dovolíte. Posaďte se, poprosíme asistentky o nabídkové lístky, na kterých jsou napsány otázky v semifinále. Ano. Že těch otázek je 10, to už víte. A my se podíváme, z jakých otázek si vybírat budeme. Tak, a volit kohokoliv. Tady, ano, kohokoliv. Tady jsou otázky. Co je to úsobrno? Co uděláte, dostanete-li marony? Co je to medůvka? Kolik žen Jindřicha VIII. Mělo křestní jméno Kateřina? Co je to ostropes? Kdo má psí týden? Co je to čmert? Co udělá netýkavka nedůtklivá, dotknete-li se jí? Co je to krajník? A poslední, 10. otázka. Čemu se na Valašsku říká ušmuraný regiment? Takže to je těch 10 otázek, které pojedou dokolo. Okolo stola. Prostě na mě zmlsneš, viděl, další zase. Začínáme zleva, předtím musím ještě upozornit, že taktizování je zde dovoleno, nehrajete už ve dvojicích, ale každý jen sám. Na svým písečku. Každý na svém písečku. Dobře. Tak prosím, Jiřina Štětnicková vybírá první otázku. Tak Jiřinko. Neboj, co je to usubrno? Já. Jo. Ty jsi přítelkyně. Ano. Tak. Jo. Otázka pro Nelly Gajerovou, co je to usubrno? Buď to je to název brněnského ústředí stavebních organizací. Nebo předměstí jihomoravské metropole, a nebo obec. Usubrno. Obec. Obec. Ano, je to obec. Máte 4. míček a vybíráte otázku. Já? Ano. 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 Tak, no tak tobě. Počkej, ale já na tebe musím něco tak jako koumácký. No musíš přemýšlet. Víš co? Co to je krajní? Tak Jaroslav Štercel a otázka číslo 9, co je to krajní? No to je něco na kraji, že? Nabídnu. Buď to je to obruba chodníku, nebo škrobený límec ze 16. století, anebo brouk čeledi střevlíkovité. Ne, tak je to... Já už taky to už je, co jsem měl v ty broučky. Je to brouk střevlíkovité. Ano. No a poprvé se vlastně do hry dostává Standa Procházka tím, že vybírá otázku. Tak, Jarouši, ty už máš 4. Na mě zase, jo. Kolik máš, Jiřinko? Ty máš 3. 4. Jiřinka má taky 4. No. Tak Jarouši, co udělá netýkavka nedůtklivá? Dotknete-li, že jo? Ano, dotknete-li sedí. Dotknete-li sedí. Aha. Tak. Ono už jich moc není dneska. Tak si dovolíte, já vám nabídnu možná trochu 3 jiné možnosti. Tak, buď to odplave, jo. Nebo vystřelí, a nebo uletí. Co udělá netýkavka nedotklivá, dotknete-li sedí. Počkej. Odplave, vystřelí, uletí. Vystřelí. Ano. Vystřelí. Ano. Vystřelí, protože je to rostlina, která vystřelí z napjaté tobolky zralá semena. 5. míček. Ona prskne tak, jo. 5. míček Jaroslav Štercel a navíc ještě vybírá otázku. Já, jo. Ano, ano. Já.
Tohle to by bylo... Jak to je tam? Jiřinka tam leží ledem. Ano, tři míčky má Jiřinka. Standa má tři. Standa Procházka také no. Tři a čtyři míčky Nedigajerova. Tohle by mohla Jiřinka vědět, že jo, paž, to je kolik ženských, ne kolik ženských měl Jindřich VIII, že jo, a kolik bylo Kateřin z toho. Kolik bylo Takže Kateřin. Otázka. Jo, jestli Jiřinko. Jo, jistě seš velmi hodný, já bych dala tu netýkavku, Takže otázka číslo 4. Kolik žen Jindřicha VIII mělo křestní jméno Kateřina? Za prvé jedna, za druhé dvě, za třetí tři. No to to úhodné. To jste mě pomohl. To je jiná. A tě píchnul teda. Ale tak jedna. Ne, to vyhraješ. Ne, tři. Aragonská Havendová Pádová. Kolik jsi řekla? Jedna. Ale pozor, budeme počítat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest míčků první finalista. Jaroslav Stavský. No. Já jsem Já myslím, že si aspoň jednu hrála, že jo, protože tam hrajete ty historické kousky. Tak a on už nemůže dávat tak otázky? Ne, už nemůže, ani se ho nemůžete tázat. Aha. Pokračujeme ve hře, Jiřina Štěpničková vybírá otázku. No, Staničku. No, jsem připraven. Na nejhorší. Ale tak. Ne, já ti chci, co bych ti tak dala. No, něco lehkýho. Jistě. Tak. Kdo má psí týden? To je krásné. Tak kdo má psí týden? Otázka číslo 6. A já myslím, ale že to máme to je lehký. No, to psí týden má buď ten, komu se nic nedaří, nebo ten, kdo dostal od manželky malé kapesné, anebo ten, kdo jde na dlouhý flám. Kdo má psí týden? Tak já bych řekl trojka. Ano. Dobře. To jsi tam dohádal. Psí týden má ten, kdo jde na dlouhý flám nebo na kvartál a říká se tak na Novém Bydžovsku. Standa Procházka má čtyři míčky, má i na Dýdajerová, která vybírá. Já vybírám, aha. Maxi pes na to. Čtyři míčky, tři míčky. Jo. Tak Jiřinko. No. Hele, počkej. Co je to čmert? Sedmička. Tak co je to čmert? Může to být v chodském nářečí označení pro čerta. Může to být zkratka časového měření energetické rychlosti toku, jehož výsledkem je průtok vody za sekundu. A může to být nejedlá houba. Čmert. Co je to čmert? Staničku, chybíš mi. První je v chodském nářečí označení pro čerta. Pak je to zkratka časového měření energetické rychlosti toku a nejedlá houba. To je třetí možnost. Co já si řeknu o to chodsko. Chodsko. Je to skutečně v chodském nářečí označení pro čerta. Slobokin zkoušel, to je teda jestli vydržíme. Jo, a co já budu dělat? Ano, je to skutečně v chodském nářečí označení pro čerta. To je správná odpověď, máte míček a vybírá otázku. Teď, jestli se nepletu, Standa? Já nevím. Já jsem vybírala. Ne. Staniček mě vybíral. Standa ne, tobě jsem vybírala. Ano, pořád. No, Stanislav Procházka vybírá otázku. Tak já vybírám. Dáš mi co? Tak, Jiřinko. Ano, bálí mě to. Je to 4-4. 4-4, tak mě pomůžeš nebo ne? Je to teda tak co uděláš? Napnutý jak cvinda. Je to, jo, je to. No, tady. Tak co je to medůvka? Co je to medůvka a Jiřina Štěpničková? Jiřince. Dobře. To je takováhle otázka. Medůvka. Tak co je to medůvka? Buď to je to zalesněný kopec u Valašského Meziříčí, nebo je to lahodný nápoj vyráběný z medu, a nebo je to dívka s medovýma očima? Medůvka. To je Rýba uvádne klidně. Je. No jo. Staničku. No, ona to ví, já ví. Já nevím. Ale víš to. Staničku, mrkni na mě jednou nebo třikrát. Pod kloboukem, že ho tam víš. Mrkni na mě jednou nebo třikrát. Tak co?
Která je z těchto tří variant je ta pravá? A já to někde četla. Já myslím, že to je Morava. Co je to Morava? No, na Moravě. Zalesněný kopec, říkáte. Co, klobou? Jo! Ano, je to zalesněný kopec u Valašského Metříčí, vzdálen asi 5 kilometrů od Valašského Metříčí, vysoký 608 metrů. To jsem ti vybral, vej? Krásně. No, máte pátý míček a vybíráte otázku. Já. Protože Jaroslav Štercl už pauzíruje. Ano. Já ti ten dám... čeká na finále. Počkej. Ty máš 4. 4, ano. A Ostropes už tu byl? Nebyl ještě Ostropes. Otázka číslo 5 nebyla. Kde to je? Pětka? Ano. Pětka. Ostropes. To jako mě? Ano. Aha. Tak tedy otázka číslo 5. Co je to ostropes? Buď pes se speciálním výcvikem, nebo název lovecké bodné zbraně, anebo bodlák. Ostropes. Myslím si, že mi to nikdo nedal. No, ty to víš. Jo, a nemůžu ti říct. Já se nedívám, abyste mě nikdo... A nemůžeš mě kopnout pod stolem? Tak trojka. Bodlák, ano. Ano, ale já si říkám, že to musíš vědět. No. Tak já jsem nejhorší. Pátý míček. Nelly Gajerová vybírá otázku. Ano, čtyři míčky má zatím jenom Stanislav. A kolik nám zbývá otázek? Zatím ještě zbývají. Moc? Zbývají ještě. Co děláte, co uděláte, dostanete li Marony? A co ten už mouranej regiment byl? Nebyl. Jo. No tak dobře, Stáničku. No děkuju, pěkně. Tady čemu se na Valašsku říká už mouraný regiment, desítka? No to musíš pochopit. No jistě. Tanda, Procházka, otázka číslo 10. Čemu se na Valašsku říká už mouraný regiment? Buď to lidovému pokrmu, nebo dlouhodobému dešti, a nebo úzkému táhlému poli. Úzkému táhlému poli? No. Ušmuraný regiment. Aha. Ta trojka to je... Úzké táhlé pole, dlouhodobý déšť, lidový pokrm. Tak já to risknu. Jedna. No jistě. Pátníček a ještě doplnění. Nazývali jste tak Noky s povidlovou omáčkou. Ano. Ušmuraný regiment. Aha. No a? Tak já dávám otázku. Standa Procházka bude ten, který rozhodne. Ježiši, ano. Maria. Protože tam má poslední otázku. A to je která? Dvojka? Co uděláte, dostanete-li Marony? Yes. Tak co uděláte, dostanete-li Marony? A teď si ovšem musí zvolit, které z vás dvou tuto otázku položí. Tak koho si na... No, ne, nebudu to říkat. Tak prosím. To je za vaš no, nebo oči, viď? Která mě pozve potom na nějaký ten drink. No. Je. Tak Nelinka. Jo, co to je? Řekni to. Co uděláte, dostanete-li Marony? Ano. Otázka číslo 2. Buď to, co nejrychleji se jich zbavíte, nebo sníte je, anebo uděláte si z nich šperk. Je. Co uděláte, dostanete-li Marony? No tak, já mám hlad a tak já bych je ráda snědla. Ano, jsou to jedné kaštany. Blahopřeji náš můj finalista. Děkuji vám. Můžete si na chvilinku odpočinout, protože diváky tady ve studiu čeká druhá mezihra, čeká je druhá písnička. Když řeknu název Slunečnice, tak bych ani interpretku nemusel prozrazovat, ale přesto ještě jednou řeknu Inka Zemánková. Tak jako Slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. A jako karavany pouští jdou za tichou oázou, které klid svůj naleznou, jdu já stále za tebou. Bez ledovců jižní pol, Florencie bez nebe, bez Vezuvu Neapol, to bych byla bez tebe. Slunečnice každým dnem
otáčí se za sluncem, já stále hlavu spod, obracím jen za tebou. Sluncem, já stále hlavu svou obracím jen za tebou, za tebou, za tebou. Posaďte si slamáčky, vy, kteří ještě máte, dávejte dobrý pozor. Slyšeli jste písničku Slunečnice v podání Inky Zemánkové. A teď, vy, kteří se domníváte, že název písničky se v textu objevil třikrát, nechte na hlavě. Vy, kteří si myslíte, že se tam objevil čtyřikrát, smekněte. Prosím, odpovězte teď. Tak odpověď žen, odpověď mužů. Správně hádali ti, kdo nechali tentokrát na hlavě, protože Slunečnice se tam objevila v textu třikrát. No a já prosím finalisty Jaroslava Štercla. Neli Gajerová. Postavte se, čeká vás. Čeká vás 6 ran do klobouku. Čeká vás vzdálenější polovina klobouku, protože tam máte hodit co nejvíce svých míčků. Tak prosím, za tyhle ty stoličky, tak výborně. Začínáme tradičně zleva, Neli Gajerová, první hod, první rána do klobouku. Do té vzdálenější poloviny. Ano, přesně do té. Jaroslav Štercl, vyrovnáno. Neli Gajerová. Ne. Dobrý. Jaroslav Štercl. Také vedle. Neli Gajerová je na řadě. To byla tyčka. To je hod pro Neli Gajerovou, ano. Máte možnost zvýšit. Vyrovnáno. Zásluhu Neli Gajerové. Ne? To neplatí, nebo platí. Si dovolíte, já si raději míček vezmu. Ano, platí, pochopíte. I tento míček platí. 3-2 pro Neli Gajerovou. Jaroslav Štercl. No, škoda. Kolik je to? 3-2. A teď je to, já mám poslední. Ano, máte poslední ráno. Ty taky poslední. Ano. Jseš na to dobře. Pozor. Ještě můžete pochopitelně. Teď už si můžete hodit do které chcete poloviny, už je to rozhodnout. Tak. Děkuji za účast. Do finále vás poprosím k našemu velkému světelnému klobouku. Je tady připravena Buřinka, která má už 5 podpisů, dnes přibude podpis 6. Podpis vítěze 24. pokračování, to znamená váš podpis. Třeba sem také nahoru můžeme. Ano. Já vám podržím ten klobouk. Jo. Ano. Je. Ano, mě se třesou ruce. Mohl bych podat čekovou knížku. Beru. Tak, Neli Gajerová. Ano, a ještě tadyhle tohleto. Tak. Děkuji.
No a pohledem na podpis vítěze 24. pokračování pořadu 6 stran do klobouku pro dnešek končíme. Příště na shledanou a vám blahopřeji. Děkuji pěkně.